Tak je 21. 3. Myslím, že dneska nebo včera začal první jarní den. Je teplůčko krásně. Zítra se to má zhoršit, baví teplo, ale má chcát. Uvidíme. Jsem na jednom revíru, jsem tady letos po třetí. Byl jsem tady koncem února týden. Chytal jsem jenom nasaďáky. Největšího kapra jsem vytáhl 60. Potom jsem byl 14 dnů doma. Potom jsem byl od pátku do pondělka zase na tom revíru. Zase jsem chytal také kapříky. A pak jsem jel domů a dneska je čtvrtek a jsem tady zase a do třetice a snad něco čapnu. Marek, bára. Pelech, vercajk, ampruty. Uvidíme. Tak, slunko zalezlo tady na pravý. Jsem dal plovku pampeliška 20 na Rony Riku. A tady k tenhle mám, má to kousek nahozené. A tady k tenhle mám tady kousek pod ten strom, takhle do toho bordelu. Tam mám jahodu. A ještě obalovačku jahodovou. Uvidíme, dneska zkusím voňavé, zítra smrady. Tak, dobré ráno. Tamhle plave želva. Víc to nezaostřím na ten telefon. Tak včera večer jsem měl brutální jízdu. Od bobra. Jinak nic. Čekám. Oběd. Čínská polívka s lančmítem. Tak a Barča ešus umie. Je to fajn, sebou psa. Večer pohlídá. Umie na doby. Pohoda, jazz. Je sobota ráno a zvony nezvoní. V sobotu zvony nezvoní. A včera jsem měl jeden záběr, klasicky od bobra, a potom jsem měl ještě jeden, pěkný, ale do prázdna. Asi budu do pondělka. Čím mi to bere, tím víc musím asi vydržet. Taky psychologický boj, ale trpělivost je sonost. Takže zkouším dál. Jedem. Tak kolem lítají stromy. Já jsem si to postavil naštěstí, snad naštěstí podživý strom. Zhruba je vykřicet prase. Nevím, jestli to nevidět, ale je to brutál. Úplně se zatáhlo, vole, šílené. Musím držet bivak. Píču, to je on. Čum teda to? To je mamut, kurva. Je neděle ráno a zvony zvoní. Neslyším žádný zvon, ale nevadí. Takže byl jsem se vyvenčit a s Barbarelou. Včera přišel malý lisec, ten byl tak 40, a potom ten krasavec. Nádherná ryba. Listu si úplně nejvíc vážím. Budu chytat ještě dneska. Zbylo mi dost kuli, tak to tam budu prát. Uvidíme, ochladilo se hodně. Ale už teď jsem spokojený, ale třeba přijde ještě nějaký mamut. A ta vychřice, ta byla fakt šílená, čumte na to. No,
ten má asi smůlu. Dívejte se, takový strom, ty vole. A těch stromů spadlých je tam víc samozřejmě. Tady. Jedem dál. Kroupy. Tak to je počasíčko. Tak. Kurva, doufám, že to uvidíte, protože tohle je kurva dobytek. Kurva, kam s tím? Tak na stranu. Ty vole. To je on. Tahal jsem ho 25 minut. Tak je 8 ráno. V tom hodinu nahozené, je zakrmené. V 11 pro mě přijede kamoška. Bylo to super. V sobotu ten lisec, ten přišel na jahodový bojlis 20 a česnekovou plovku 16. V nedělu ten tlustěch, ten přišel na taky jahodový bojlis a pomerančovou plovku. To byla 20 bojlis a 20 plovka. Bylo to super. Třetí vycházka, vyšlo to. Jsem velice spokojený. A dali Bůh, tak teď pojedu domů, mám tam pracu nějakou a v pátek zase vyrazím snad pravděpodobně na řeku. Ahoj, blázni.